Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Milé sestry, milí bratři, přátelé, vítám vás na dnešních bohoslužbách. Dnes je 5. dubna roku 2020, je květná neděle. Poslyšte proto slova proroka Zachariáše, která najdeme v 9. kapitole v 9. verši. Rozjásej se, Sionská dcero, dcero Jeruzalémská, propukni v hlahol. Hle, přichází k tobě tvůj král, spravedlivý a zachráněný, pokořený, jede na oslu, na oslátku, osličíme mláděti. Skloňme se k modlitbě. Pane Bože, z hlouby srdce ti děkujeme, že jsi k našemu životu právě ze své milosti přidal ten dnešní den, tuto neděli. Děkujeme ti, že se můžeme scházet i po domách. Děkujeme ti za ty vymoženosti, že můžeme být spolu, i když jsme zvlášť. Děkujeme ti, že takto můžeme prožívat, co to znamená, že jsi s námi, i když vlastně nejsi. Pane, vznáváme ale před tebou, že vlastně se k tobě nehodíme. Děláme tolik chyb, zraňujeme tě, zapomínáme na tvá přikázání a nechceme přijmout tvé povzbuzení. Občas si v neděli děláme věci, které bychom neměli, které děláme, protože jsme nestihli, nechtěli udělat jindy. I tímto tě zraňujeme. Pane Bože, moc bychom si přáli se zase setkat tady v sále nebo v kostele, být spolu, sejít se u jednoho stolu. Teď tady v sále je hodně mrtvo, pusto, prázdno, je ozvěna. Ale u nás doma, jak teď sedíme, jsme spolu. Jsme se svými blízkými, žijeme. Pane, dej nám, abychom i takto mohli zrůstat ve víře. Posilňuj a povzbuzuj nás, prosíme. Buď s námi i na těchto bohoslužbách. Amen. Nyní budeme zpívat píseň ze zpěvníku Svítá číslo 239. Je to píseň, která se jmenuje Připravujte cestu. Otevřete brány, hned je plamení. Otevřete brány, hned je přicí svý. Otevřete, aby ho dá. Nechte všeho, nechte obav starostí, připravujte cestu jeho království. Připravujte cestu, aby vyjít mohl sám vybrat, to kvůli krávy, to kvůli krávy. Každý cestu, cestu svou, to kvůli Oh,
děti. Ráda bych vás teď pozvala sem ke kazatelně, abyste nalepili další část apoštolského vyznání víry, tak jak se to učíte na nedělce. Nejde to. Takže jsem to udělala už sama. Nalepila jsem dnes část Trpěl pod Poncím Pilátem. To, že není nedělka, neznamená, že nemůže být. Takže vás, milé děti, zvu dnes v 16 hodin na internetu skrze aplikace Zoom. Těším se. A zpívejme teď píseň Král na oslátku, číslo 101, ve zpěvníku Haleluja, Amen. Budu číst z Lukášova evangelia, kapitoly 15, verše 11 až 24. Ježíš pokračoval. Jeden člověk měl dva syny. Ten mladší řekl otci: Otče, dej mi díl majetku, který mi náleží. A tak jim rozdělil své jmění. Za pár dní mladší syn všechno prodal a odešel do daleké země, kde svůj majetek promrhal rozmařilým životem. Když všechno utratil, nastal v té zemi veliký hlad a on začal trpět nouzí. Později se uchytil u jednoho občana té země a ten ho poslal na pole pást prasata. Toužil se najíst aspoň lusku, které žrala ta prasata, ale nedostával ani to. Nakonec přišel k sobě. Řekl si, kolik nádeníků má u mého otce jídla na zbyt a já tu umírám hlady. Vstanu, půjdu k otci a řeknu mu, Otče, zhřešil jsem proti nebi i proti tobě. Už si nezasloužím být považován za tvého syna. Udělej mě jedním ze svých nádeníků. A tak vstal a vydal se ke svému otci. Otec ho spatřil už z veliké dálky. Pohnut soucitem přiběhl, padl mu kolem krku a zasypal ho polibky. Otče, řekl syn, zhřešil jsem proti nebi i proti tobě. Už si nezasloužím být považován za tvého syna. Otec však nařídil svým služebníkům. Přineste nejlepší šaty a oblečte ho. Navlékněte mu prsten a obujte ho. Přiveďte vykrmené tele a poraste je. Jezme a oslavujme, neboť tento můj syn byl mrtev a ožil. Byl ztracen a je nalezen. A tak začali oslavovat. Poslyšte slova základu dnešního kázání, jak je zapsal evangelista Jan v 12. kapitole prvních 8 veršů. 6 dní před Velikonocemi přišel Ježíš do Betanie, kde bydlel Lazar, kterého vzkřísil z mrtvých. Připravili mu tam večeři. Marta při ní obsluhovala a Lazar byl jeden z těch, kteří byli s Ježíšem u stolu. Tu vzala Marie libru drahého oleje z pravého nardu, pomazala Ježíšovi nohy a otřela je svými vlasy.
Dům se naplnil vůní té masti. Jidáš Iškariotsky, jeden z jeho učedníků, který jej měl zradit, řekl, proč nebyl ten olej prodán za 300 denárů a peníze daný chudým? To řekl ne proto, že by mu záleželo na chudých, ale že byl zloděj. Měl na starosti pokladnici a bral z toho, co se do ní dávalo. Ježíš řekl, nech jí, uchovala to ke dní mého pohřbu. Chude máte vždycky sebou, ale mne nemáte vždycky. Milí přátelé, je několik dnů před Velikonocemi. U stolu sedí Lazar, Marie Marta a Ježíš s jeho učedníky. Jí večeří, jsou spolu a ani nevíme, o čem se baví. A jaké je to u nás? Taky je pár dnů před Velikonocemi. Sedíme spolu, jíme a bavíme se spolu. O čem si tak asi povídáme? Povídáme si nějaké zajímavé historky? Nebo furt stejné zprávy, jenom zvyšované počty nakažených, zemřelých, uzdravených? Říkáme si, čím žijeme? Nebo říkáme si nějaké mrtvé věty? Možná, že u stolu tehdy s Ježíšem bylo ticho. Možná, že nikdo nevěděl, co říct. Marie ale, ta byla živá. Ta se rozhodla, že tu atmosféru nějak zvíří. Vzala olej a pomazala Ježíšovi nohy, otřela je svými vlasy, asi ne proto, že by nechtěla zaběhnout pro ručník. Dům se naplnil vůní té masti. Marie udělala něco nepochopitelného, šíleného. Byla prostě živá. Myslím si, že to nějak chápeme. Vždyť její bratr byl mrtvý ještě před pár dny a teď byl jedním z těch, kteří seděli u stolu. Možná, že na tom vlastně není co vysvětlovat. Vždyť bratra už neměla nikdy vidět a teď jedl a pil u stejného stolu. Díky Ježíšovi. A tak mu chtěla nějak poděkovat. Ale Jidaš Iškariotský tento zabil. Proč neměl ten olej prodán za 300 denárů a peníze dány chudým? Kdybych tam byla, tak bych mu nejraději řekla tři věci. Za prvé, ať si prodá svůj olej chudým, pokud teda nějaký má a rozhoduje o svém majetku a ne o cizím. Za druhé, vždyť Marii zemřel bratr. Teď byl zase naživu. Vzkříšení bratra. Proti tomu je 300 tisíc jako nic. A popravdě řečeno, po takovém zážitku člověk asi vůbec neřeší. Zdá je někdo chudý vedle mě, abych měla mu pomoct. A za třetí, Jidáši, ty jsi úplný opak Marie. Ty seš vnitřně mrtvý. Neřešíš tu podstatu věci. Ty přemýšlíš jenom, jaký by byl z Ježíše prospěch. Zapomínáš, že jde o Ježíše samotného. Nechápeš, že to, čím Marie žije, láska, ta je vždycky přemrštěná. Je vždycky plytváním. Třeba rodiče dávají dětem více péče, než kolik se mohou nadít, že by od nich ve stáří dostali zpět. Nebo naši předkové nám z vydřených peněz postavili majestátní evangelický Kristův kostel. Aby co? Abychom se tady scházeli v sále a je to ještě neplném? Ale přece jenom cítíme, že prodat to vše a rozdat chudým by prostě byla jakási zrada. Skutečně důležité věci, věci, které vedou k životu, nejde konat efektivně bez plýtvání.
Náklady na důležité věci jsou svým způsobem nekonečné. Nejdou penězi vyjádřit. A tohle je právě to, co Jidaš nechápe. On žije v úplně v jiné dimenzi. Okamžitě zná tržní cenu oleje z nárdu. Odkud? To už samo o sobě něco říká. Ale také brzy najde spojence v méně teoretických velekněžích, v neméně praktických, kteří chtějí zabít Ježíše Krista. Ale všimněte si, když farizeové vidí Ježíšu v triumfální vjezd, vlastně přiznají svou porážku. V 19. verši stejné kapitoly se píše, že farizeové řekli, vidíte, že nic nezmůžete? Celý svět se dal za ním. I farizeové přiznali, že Ježíš je vítěz. O nich Ježíš řekl, že se rádi procházejí v dlouhých řízách. Stojí o pozdravy na ulicích a přední místa v synagogách. To celé jejich a Jidášovo pokrytectví a marnivost, to je vlastně být mrtvým a nevědět o tom. To je stejně, jak jsme slyšeli v prvním čtení o marnotratném synu. Syn se vrátil ke svému otci a ten o něm řekl, tento můj syn byl mrtev a zase žije. Jak to byl mrtev? Z příběhu se dozvídáme, že prostě žil rozmařilým životem a že rozházel svůj majetek. Kolik známe takových rodin, takových lidí, mrtvých, neživých? Rodin, kde spolu normálně už vůbec nepromluví. Kde otec má třeba jen 4 ustalená hesla, věty pro svého syna. Vyhoď odpady, nemluv tak škaredě na matku, vypni ten rámus, uč se. A konec. A kolik rodin je takových akčních, dynamických? Nákup, dcera angličtina, mamka fitness. A pak táta dostává infarkt, jede se do nemocnice, rodina ho navštěvuje, stojí kolem postele a nemají si co říct. Tak jak? Dobře vaří? Nic moc. A co říká doktor? Jo, za týden asi vyjdu. A koupit ti něco? Ne, ten pán, co leží vedle, ten už chodí, ten mi zašel, koupil, díky. Tak my už půjdeme. Jo, běžte, běžte. A ještě před týdnem to bylo, táto, dej klíče do auta, zavolejte tě, protože ty sklenice musíme vrátit, honem, honem, šup, šup. Prostě akční film. Ale když ten celý obal zmizel, ta teta, ty sklenice, ta auta, tak není o čem mluvit. Jo, běžte, běžte. Nevím, jestli taky ve státech doopravdy, ale skoro v každém filmu tam někdo někomu říká, miluji tě. Mámo, půjčíš mi šaty? Jo, jasně. Dík, miluji tě. Jo, já tebe taky. Ahoj. Tam se radí, mají furt. A co tady? Jedna žena se ptá manžela. Miluješ mě? Však jsem ti to už jednou řekl. Nevzala jsem to zpět? To se počítá. Jak často si upřímně popovídáme se svým kolegou, kamarádkou, klidně i farářem, farářkou, ale s otcem, matkou, dětmi vůbec. Ne, doma přece vedeme jen ekonomické zpravodajství. Půjčíš, dáš? Co to o nás říká? Možná si někdo řekne, že to Pán Bůh nás zklamal. Že máme takový beznadějný život. A ten nevěřící soused, ten se má tak dobře. A já věřím v Boha a nic z toho nemám. Proč on vůbec přišel na ten svět? Proč? Proč? Aby nám dal život přece. Život? Však žiju, ne? Stojím tady,
Přišla jsem v vlastních nohách. Snědla jsem dneska snídaní. Spala jsem, dýchala, nepřestala. Žiju. To, o čem teď mluvím, je náš problém, nebo je to čistě takový teoretický problém? Jaké to je teď u nás? Bavíme se spolu? Máme si o čem mluvit? Vydáme se teď doma téměř pořad. Nebo je to tak, jako žena sedí na gauči, vedle manžel, ona říká jemu, můžeš se někam schovat? Chtěla bych zas cítit, že mi scházíš. Nebo když ne přímo taková tichá domácnost, tak někdo se dokáže teď vrátit do takového prenatálního stavu, jak to bylo v bříšku u maminky. To znamená, dáme si nohy k bradě, to ženy dokážou častěji než muži, ale jde to. Pak se přikryjeme dekou a má být ticho. Dejte mi všichni pokoj. Nebo jemnější verzi je takový bermudský trojúhelník. Lednička, záchod, koupelna. Lednička, záchod, koupelna. Lednička, záchod, koupelna. Nebo ložnice, záchod, kuchyň, ložnice, záchod, kuchyň, ložnice, záchod, kuchyň, kuchyň, ložnice, záchod. Samozřejmě v pyžamu. Proč se oblíkat? Proč žít? Můžeme vegetovat, ne? Jsou lidé, kteří žijí, ale nežijí. Jsou mrtví a neví o tom. Cítí, že něco není v pořádku. Jsou často naštvaní. Když se ho zeptáte, jsi v pořádku? Co? Nech mě být, co mě řešíš? Jo, Bog, nic jsem neřekl. Oni se bojí, že se provalí, že nežijou. Nebo jsou jak řezané kytky. Jsou krásné, ale oni už nežijou. Jsou mrtvé. Navenek všechny, ale vypadají stejně. To nejde poznat. Kdybych tady položila stejnou kytku v květináči a řezanou a viděli byste jenom ty vršky, tak asi byste nepoznali, která jsou která. Teď se sice koukám do kamery, ale představuji si vás, jak tady si pamatuju, že sedáváte. Nevím. Doufám, že všichni jsme kytky zasazené do Ježíše Krista. Ale možná je mezi námi někdo, kdo žije v nějakém těžkém hříchu a neumí se z toho dostat. Možná, že je mrtvý. Víte, proč si nemůžeme promluvit s manželem, manželkou už 20 let? Proč si říkáme jenom takové bleskové zprávy nebo 5 zpráv dne? Protože minimálně jeden z nás nežije. Je to takový život na baterky. A baterky prostě docházejí. My máme být napojení na živý zdroj. Nevyčerpatelný. Četla jsem zprávy o tom, že v době nouzového stavu vzrostla konzumace alkoholu. Doma, samozřejmě. A tak mě napadá, kolik otců, kolik matek jede na baterky, které se jmenují Ostravar 12. Když jsou doma na těch baterkách, tak si dokážou pobavit s dětmi. A když nejsou ty baterky, když došly, když se vyčerpaly, tak jdou spát. A nebo další článek byl o tom, že drogově závislí mají teď těžké časy. Jsou odříznutí od svých zdrojů. Ale jsou i jednodušší drogy. Třeba pomluvy. Ty pomluvy hodně oživují. Mám novinku. Co se stalo? Vážně? Jo, ona to udělala? Tak to jsem nečekala. V poslední knize Nového zákona v 3. kapitole v prvním verši čteme. Andělu církve v Sardách píš.
Toto praví ten, který má 7 duchů božích a 7 hvězd. Vím o tvých skutcích. Podle jména jsi živ, ale jsi mrtev. Co znamená podle jména jsi živ? Jak to co? Angličtina, plavání, tady jedu, tu jsem byla, tohle dělám, takdy se realizuju. A všichni říkají, wow, ta se má, to je šílené. Ona je skvělá, on je skvělý, takový akční film. Nebo například u modlitby. Která modlitba je živá? Babička říká, tak sepni ruce, zavři oči a opakuj. Podvečer tvá čelátka. Hlasitěji, cok slepící kůřátka. A nebo druhý příklad modlitby. Rodiče se spolu modlí. Děti jsou ještě malé, takže jedno leze tátovi na hlavu, táta ho sundá, další dva se perou, takže mama je rozdělí, ale stále se rodiče spolu modlí. Děti sice dělají něco jiného, jsou ještě malé, ale koutkem oka vidí, aha, rodiče se modlí. Chybou Jidáše bylo to, že nedovedl vidět víc než čísla. Nedovedl prohlédnout k výjimečnosti chvíle. Nedovedl žít a nepředstírat život. Neuměl opustit zákon všedního dne. Nevšiml si, že je neděle. Že teď je tu Kristus. Chude máte vždycky sebou, ale mne nemáte. O chude se máte a budete starat stále, ale jsou tu vzácné chvíle, kdy prožíváme Kristovu blízkost. Proč je neprožít naplno? 6 dní pracovat budeš, ale 7. den je den odpočinku. 6 dní tu máte chude a dělejte pro ně, co můžete, ale 7. dne je tu Kristus. Je neděle. I teď máme bohoslužby. A není to zbytečný luxus? Neměli bychom raději být u šicích strojů a šít roušky? Více roušek. Ještě více. Nebyla by to právě tato naše práva křesťanská bohoslužba? Nedělní a sváteční scházení se k bohoslužbám, k oslavě Kristova vzkříšení, k modlitbám a zpěvům. Přič to je přece něco tak neužitečného, zbytečného. Nebylo by lepší místo bohoslužeb zajít za někým do nemocnice, což se teď nesmí, tak někomu zavolat, odpočinout si doma k další službě? Víra musí být přece hlavně užitečná. Na vnějších projevech a obřadech nezáleží. Něco takového tu Jidáš vlastně říká. A kam to až dovede? Na internetu kluje jeden pro toto kázání velmi vhodný vtípek. Žít. Měli jste se naučit žít, ne šít. Jak tedy má vypadat žití? Dám 2 příklady. První. Syn nikdy nemluvil normálně s otcem. Došlo mu to, zamrzelo a rozhodl se, že to změní. Byl zákaz volného pohybu lidí, nemohl přijet domů, takže zavolal. Ahoj táto, to já, Marek. O, Marek, dobře, že voláš, už ti dám maminku. Ne, já volám tobě. Jo? A co se stalo? Táto, chtěl jsem ti prostě poděkovat, že platíš mi vysokou a byt a tak. Marku, stalo se ti něco? Ne, vážně ti děkuju. Hádali jsme se, sám to víš,
ale prostě jsi super. Takže díky. Marku, nepotřebuješ peníze? Ne. Říkám, já ti volám ze srdce. Ze srdce? Díky. Čekal jsem na ten telefonát pár let. Byl to nejdůležitější rozhovor jejich životu. Tohle byl život. Promluvili si živi, opravdoví. Druhým příkladem je naše dnešní Marie z příběhu. Ona udělala přesně to samé. Zavolala Ježíšovi a řekla mu to, co jí leželo na srdci. Zapomněla na sebe, na své problémy. Zrak měla upřený přímo na zdroj svého života. Dalších příkladů je mnoho. Protože projevit lásku jeden druhému, projevit lásku Pánu Ježíši můžeme na mnoho způsobů. Modleme se. Ahoj, táto. To já. To my. Tvůj ostravský sbor. Voláme tobě. Ne sobě. Opravdu tobě. Chceme ti poděkovat za to, že se o nás tak dobře staráš. Ne, nic po tobě nechceme. Já vím. Často tě o něco prosíme. Ale teď ti prostě děkujeme. Děkujeme ti, že nic k životu nepotřebujeme, jenom tebe. Děkujeme ti, že nepotřebujeme procházky, volný pohyb. Děkujeme ti, že potřebujeme jenom tebe. Ty jsi náš život. A děkujeme ti, že čekáš na to, až ti takhle zavoláme. Amen. A nyní zpívejme píseň z evangelických zpěvníků číslo 320 O hlavo plná trýzně, sloky 1., 3., 5. a 6.
sestry a milí bratři, vyslechněte si nyní zborová oznámení. Vyšel nový zpravodaj, který dostanete poštou, buď to elektronicky nebo do schránky. Taky si ho můžete stáhnout na webových stránkách sboru. Ale program na příští týden byste tam hledali marně. Bohoslužby v sále ani v kostele se konat nebudou. Na Zelený čtvrtek, Velký pátek a Boží hod však připravujeme audio bohoslužby. Také se během velikonočních svátků chystá řada vysílání bohoslužeb v České televizi. Na Zelený čtvrtek 9. dubna od 17.30 bude mše z římskokatolického kostela svatého Jakuba v Brně. Na Velký pátek od 10 bude bohoslužba z farního sboru Českobraterské církve evangelické v Praze Strašnicích. Na Bílou sobotu od 20:30 se chystá dvouhodinová římskokatolická velikonoční vigílie. A na Boží hod se připravuje hodinový přímý přenos slavnosti vzkříšení Páně z církve Československé husitské z kostela svatého Václava na Zderaze v Praze. Slavnostní bohoslužbě bude předsedat patriarcha této církve Tomáš Buta. V dispozici jsou vám také naši faráři. Neváhejte jim v případě potřeby zavolat. S pomocí dalších dobrovolníků jsou schopni zajistit třeba nákup. A nakonec sbírka. Hotovost ani karty zatím nepřijímáme, ale můžete přispět na sborový účet u Fiobanky číslo 23 00 36 55 61 /2010. Pro zborové sbírky máme variabilní symbol 1920. Pro postní sbírku variabilní symbol 40 a pro hlavní dar lásky Jeronýmovy jednoty variabilní symbol 1416. Veřejná sbírka Diakonie Českobraterské církve, která je určena na pomoc lidem zasaženým epidemií, má číslo účtu 21 00 69 14 26 /2010. Také se podívejte na stránky Diakonie. jsmesvami.diakonie.cz. To je všechno z oznámení. Děkuji vám za pozornost a přeji požehnanou neděli. Skloníme se k přímluvné modlitbě. Dobrotivý Otče, prosíme za všechny, kteří jsou nemocní, kteří jsou živí, ale přece jenom mrtví. Za ty, kteří to ani nevědí, kteří cítí, že je něco špatně, že jim schází život, schází něco. Prosíme za ty, kteří nevědí si rady se svým životem. Moc ti prosíme za závislé na alkoholu a drogách. Prosíme tě také za ty, kdo podléhají kultu peněz. Dobrotivý Otče, přimlouváme se za všechny, kdo pomáhají tato břemena snímat. Za lékaře, psychology, za učitele, zdravotní sestry, sociální pracovníky. A za všechny ostatní, kdo se snaží druhým pomáhat slovem i skutkem. Prosíme, učiň z nás tvůrce pokoje a svobody. Dej, ať druhým ulehčujeme život a pomáháme všem znaveným. Co má na srdci každý z nás, chceme teď z části vyslovit v tiché modlitbě. Prosíme, spoj nás ve společné modlitbě, Páně. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Slova poslání najdeme v Matoušově evangeliu, kapitole 11, verších 28 až 30. Pojďte ke mně, všichni upracovaní a obtěžkaní, a já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem mírný a pokorný v srdci a vaše duše najdou odpočinutí. Mého je totiž příjemné a mé břemeno lehké.
přijměte Boží požehnání. A Bůh veškeré milosti, který vás povolal ke své věčné slávě v Kristu, po krátkém utrpení vás obnoví, utvrdí, posílí a postaví na pevný základ. Jemu náleží panství na věky věku. Amen.